Mě odebírá Scotty. Má 2 odběratele. Tak jenom asi jako tomu zavolám. Peru se volá. No, co je? No, čau, kámo. Na tvém channelu už máš 2 odběratele. 2 odběratele? Jako za co? Nevím. To je jedno, tak já jdu za tebou, čau. Jo, čau. Já jsem Scotty a tohle to je. Takže čeho o tom zřívat Smiley TV? A spolupracovali jsme na tomhle sketchi na můj kanál. Děkuju to do odběratele, který jsem měl. Ten jeden byl jistý, který jsem tam měl, co se asi nepočítal, to je jedno. Takže pokud byste chtěli i jeho videa, klikněte na jeho hlavu. Takhle otevřete vám to na novém okně, dejte mu subscribe, mě dejte subscribe, sdílejte, komentujte, lajkujte a dáte to prostě. Takže se to všechno, takže se mějte dobře a Čau!